Jo, nové video, CzechSquad, LilBengz, O.G.S, O.D. není tady, ale pořád makáme. A něco novým, nové video, co skoro, čekuj. Čekuj, brácho. Get ready, snažím se, brácho, snažím se, víš co? Snažím se. Jak jsme jaký kůže, chlapi. Snažím se být jiný, snažím se Big, snažím se, nechtěj mě sundat, když v píči, že brácho daří se.